Ahoj, ahoj, tady je Mate790 z kanálu CZ Craftmancy a dneska to nejsou návody a pluginy ani žádný challenge s Pridem, ale možná jste si všimli, že máme tady novou tapetu kanálu, tady tohle, a dneska si ukážeme, jak se to dělá, taková tapeta. Takže kdybyste nevěděli, toto je Pride, to jsem tam nějak nevešel, tohle jsem já, Mate790 a tohle je Agent. Ten natočil ten Payday, tady takhle. A jak si takovou tapetu udělat? Jdeme na stránku Nova Skin, Minecraft Skin Editor a dáme si tady Welper, tady to. A teď si tady zvolíte, co chcete. Je to vlastně to i tapeta třeba. Takže já si tady dám třeba něco, si tady vyberu, třeba, nevím, kdybyste nevěděli, my tam máme toto, hned vám to najdu, to bylo tady nahoře, toto tady máme. A já si tam dám třeba tohle, no tohle je dobrý. Vy na to kliknete, teďka se vám to načte. A vlastně teďka můžete tam mít postaviček, několik postaviček, záleží, který si vyberte, třeba tohle je pěkně drsný. Čekám, až se nám to načte. A nějak jsem to sekla. Takže no už je to tady. Jo, tak vám to kliknete, jo. Ale to je několik postaček, záleží, který si vyberete. Takže dáme si zase to naše, starý, pěkný, dobrý. Tak znamená toto. A klikneme na tu postavičku a zadáme, sem napíšeme, jak se bude jmenovat. Takže já si tam třeba Mate790 a pak budete tady ten hledat. A nebo když vám to nic nenajde, tak musíte dát tady toho panáčka a tady to hned to první. A měl by se vám tam zobrazit, jo? Pak si tady stačí zvolit velikost, takže já si tam dám třeba tuto. A pak si to tady hodila se sem nahoru a pak si to ještě můžete různě upravit, ale jako třeba takhle. Nebo Syncity, nevím, co to je za to, jo, takhle. Já se nejradši to mám tak, jak to vidím, takže takhle. Pak si tady vyberete formát a dáte, si dám PNG, si dám a dáte download. Si to uložíte, si to uložím třeba do obrázku a pak můžete jít, Minecraft je mám spuštěný, WinSCP, pak normálně dáte přizpůsobit, pozadí plochy a můžete si to tady zase najít. Knihovny, obrázky, jak jsem to sekla, obrázky, no to je jedno, prostě se dáte jako pozadí, já to ještě jednou zkusím. Obrázky, si to najdu, kde to máme. Já jsem myslel, že to nemůžu najít. Tady to je. Si to dám. No, jako pozadí. No a vidíte, mám to krásný pozadí. To tam možná nechám, ale to ještě nevím. Takže to je pro tohle video všechno. Děkuji za pozornost a u dalšího videa nashledanou.